Jsem velmi rád, že se zde opět po roce vidíme a mohu vás přivítat na slavnostním večeru, který připravuje město Třebíč ve spolupráci s Městským kulturním střediskem, aby ke dní učitelů ocenilo několik z vás, kteří výrazným způsobem pracujete pro děti či s dětmi, aby je ocenilo již po 12. řádem Bílé křídy. Dámy a pánové, dovolte mi, abych jménem vedení města Třebíče, jménem svým, poděkoval všem pracovníkům ve školství za jejich odvedenou práci. Skutečně si vaší práce velmi vážíme a smekáme před vámi, že jste schopni se neustále přizpůsobovat novým trendům doby a že ty trendy se dynamicky vyvíjejí. Řády Bílé křídy předali starosta města Třebíče Pavel Pacal s místostarosty Milošem Hrůzou, Pavlem Janatou a Pavlem Fraňkem v úvodu slavnostního večera pořádaného v rámci Dne učitelů, kdy bylo pro pracovníky ve školství připraveno představení Pražského divadla Palác s názvem Vedlejší účinky. U všech oceněných zaznělo hodnocení navrhovatelů, tedy jednotlivých školských zařízení provozovaných městem. Jediným vyznamenaným mužem letos byl pedagog Základní umělecké školy Třebíč Jaromír Janata. Ocenění však získali nejen pedagogové, ale také třeba asistentky učitelů či pracovníci nepedagogických profesí. Podrobně zná každý vnitřní předpis. Dokáže s přesností jednoho milimetru lokalizovat jakýkoliv předmět s inventárním číslem, má v hlavě expiraci každého vlastnícího přístroje a povídá se, že má přehled i o počtu křídel, ze kterých je postavena budova školy. Jako pedagog spolupracuje rovněž s mnoha kolegy i žáky. Každému dokáže poradit nebo je vyklidnit či potěšit vlídným a vtipným slovem. Nadhled je přirozenou součástí jeho pohodové, pečlivé, systematické a pracovité povahy. Každý jsme nahraditelní, ale u Jardy to neplatí. Thank you.
Žádné vedlejší účinky, kromě zábavy, nebyly zjištěny. A tak v přestávce divadelního představení došlo i na společný přípitek. Večer patřil pracovníkům ve školství, stejně jako upřímné poděkování starosty Pavla Pacala za nelehkou práci, vyjádřené jak jménem svým, tak jménem radnice a města.